Strana 45, cvičení 2, přečteme si zadání. V jedné polovině obrázku je nakreslen zrcadlový obraz hodin. Dokážete určit, kolik je hodin? Zrcadlový obraz hodin, to je vlastně osová souměrnost podle téhleté osy. Tak, osová souměrnost. Tenhle ten bod je osově souměrný s tímto bodem. Tenhle ten bod má takovouhle vzdálenost k ose, takže by to mohl být, tady ten konec té dlouhé ručičky by měl být někde tady. Takže tohle je ten obraz, zrcadlový obraz té dlouhé ručičky, takže tři čtvrtě a pět minut. Ano, tři čtvrtě a pět minut, nebo za deset minut celá, ale za deset minut která celá. Tak malá, skoro nahoru, ale uhnutá doprava, takže tady musí být malinko uhnutá doleva. Za deset minut dvanáct. Bych to viděl. Podíváme se na řešení, porovnáme. Ano, výborně, tak jdeme dál. Digitální hodiny, tak pozor. Tak, osa souměrnosti 1, 2, 3, 1, 2, 3, takže tady bude. Ještě jednou, 1, 2, 3, tady. Jedna čárka, druhá čárka, tak to vypadá jako jednička, a teďka je to, tohle vypadá jako čtyřka, tady je mezi nimi. Dvě, 1, 2, takže takhle a takhle. A teď k sobě. Tak, tak, 14, jo, tohle je 0, to je jasný. 14 a tohle je zase čtyřka, Tady jsou zase dvě mezi, takže dvě. Takhle 14, 0, Tak, a teď to druhé. No, to už asi trošku vidíte, kolik tady 1, 2, 3, tady bude jednička a tady bude nula. takže 10, 10 celých hodin a kolik bude těch minut? Dvě políčka, takže to ta bude až tady a jednička a osmička, to se krásně otáčí. Ty jsou k osově souměrné, bezvadny. Řešení? Aha, a mám to skoro úplně přesně, jako oni. Tak čas mám stejný, bezvadný. Tak a jdeme dál, no a abych nedělal všechno úplně sám. Takže teďka je to osově souměrné podle jinak umístěné osy. Čili budete takhle z hora dolů překlápět. No a přerušte si na chvíli video, no a zkuste vyřešit. Máte vyřešeno podíváme se na řešení D. -čko. Tak, takhle. Takže když se to dalo dolů, velká ručička na dvanáctku, malá na trojku, takže máme tři hodiny. Ečko. Tady velká ručička na devítku, malá, pozor, kousek před trojku, tři čtvrtě na tři. Takže fajn, doufejme, že jste to zvládli a jestli ne, tak můžete trénovat na nějakých podobných úlohách, kdy si nakreslíte hodiny, dáte si tam, no a vemete si zrcátko a podíváte se přes zrcátko, jaký je ten jejich zrcadlový obraz.